Krásný den všem. Zdraví vás Alča, lektorka jazykové školy Perfect World, jazykovky se srdcem. Vítám vás u dnešního videa. A v dnešním videu navážeme na slovosled ve větách z více slovesy, takže toto video je pro vás, kteří se už dostali k látce modálních sloves, a to modálních sloves perfektu. My jsme zvyklí modální slovesa, pokud už je používáme a už umíme minulý čas, používat modální slovesa spíše v tvaru preterita, to znamená ich mu. Já jsem musel, musela, ich wollte, já jsem chtěl, chtěla. Ale také jsou situace, kde se více hodí perfektum. A právě na to se podíváme, protože pokud my modální slovesa použijeme v perfektu, tak rozhodně se jedná o věty, kde se nachází právě minimálně dvě slovesa, ale většinou právě slovesa tři. Pojďme se na ty tvary podívat. Pokud se tato slovesa modální vyskytují samotná v té větě, to znamená bez žádného dalšího slovesa, což je někdy možné, tak máme tyto krásné tvary pro perfektum. Vidíte, že jsou podobné, pokud znáte právě preterita, tomu právě tvaru druhému. Takže máme třeba ich wusste, ich habe gewusst. Já jsem věděl, já jsem věděla. Ich konnte, ich habe gekonnt. Já jsem mohl, uměl, já jsem mohla, uměla. Ich sollte, já jsem měl, měla. To je spíše už s dalším slovesem, takže to gesollt úplně nenajdeme, pak si ukážeme, ale ich habe gesollt, já jsem měl, měla nějakou povinnost, nebo měl jsem něco udělat, měla jsem něco udělat. Ich musste, ich habe gemusst, já jsem musel, já jsem musela. Ich durfte, ich habe gedurft, já jsem směl, já jsem směla. Ich mochte, ich habe gemocht, já jsem měl rád, já jsem měla ráda. Takový nejvíc tvar, nebo nejvíc význam tohoto mögen, té minulosti, takto. A ich wollte, ich habe gewollt, já jsem chtěl, já jsem chtěla. Takže toto vypadá docela hezky, akorát teď se podíváme právě na to použití, proč právě, jak jsem trošku zmínila, někde ty tvary nebudou. Podíváme se na snímek, kde tyto tvary najdeme. A to jsou právě situace, kdy tato modální slovesa použijeme bez žádného, bez dalšího slovesa. Například, ich habe Eis gewollt. Já jsem chtěla zmrzlinu. Právě to wollen nemusí mít vždycky u sebe sloveso, a můžeme místo toho mít nějakou věc. Takže tady použijeme ten tvar perfekta. Ich habe Eis gewollt a vypadá to úplně stejně jako konstrukce s jakýmkoliv dalším slovesem. Doplníme si tam třeba jiné perfektum, třeba gekauft, ich habe Eis gekauft. Já jsem koupil, koupila zmrzlinu. Vypadá to úplně stejně i slovosledem. A teď se díváme hlavně na hlavní věty. Další je třeba gemocht, já jsem měl něco rád, ráda. Třeba ich er hat früher dieses Filme gemocht. On měl dříve tyto filmy rád. Takže se hat na druhém místě, protože pomocné sloveso má zaplňovat ve hlavní větě druhou pozici a gemocht je na konci, tvoří takzvaný rámec jako u klasických sloves. Gewusst, ich habe, nebo ich hatte, das lange schon gewusst. Já jsem tam připojila ještě jednu možnost, nejenom ich habe, das lange schon gewusst. To by znamenalo, už jsem to dlouho věděla. Ale taky jsem tam přidala trošku jiný způsob použití perfekta, a to je s pomocným slovesem haben, právě v tom konjunktivu, v podmiňovacím způsobu. A když řeknu ich hätte, das lange schon gewusst, je to pro vyšší úrovně, tak to znamená, já bych to bývala už věděla déle, třeba kdybych mi to řekl, nebo já abych už to býval věděl déle. Chtěla jsem jenom ukázat, že samozřejmě toto, tuhle konstrukci, nebo tento slovo se použijeme, pokud už umíme další možnosti, nebo pasív a tak, že může vypadat takto a vypadá podobně, že ich habe gewusst, ich hätte gewusst, kdybychom chtěli třeba jít do toho konjunktivu, a samozřejmě pluskvamperfekt by bylo ich hatte das lange schon gewusst. Já už jsem to předtím déle věděl, jakoby delší dobu věděl, věděla, než se stalo něco dalšího. Podle toho, v jaké gramatice se nacházíte, pokud se ještě neznáte konjunktiv takhle v té minulosti, anebo to pluskvamperfektum, tak toto vynechte a soustředte se jenom čistě na perfektum s tím habe, nebo habe hat v jakémkoliv tvaru. Právě vidíte, že u modálních sloves je jenom pomocné sloveso haben.
Na rozdíl třeba od werden nebo sein, které mají pomocné sloveso právě to být, to sein. Ale tady u modálních sloves je perfektní, že vždycky je haben, že se to dá krásně zapamatovat. A poslední příklad, ich habe einfach gemusst. Já jsem prostě musela. To je, když ty věty takhle trošku zkrátíme a to sloveso trošku asi slyšíme v hlavě, třeba já jsem prostě musel to udělat, ale to udělat té větě nemusí být a necháme tam čistě sloveso modální a je to takhle hezké. Ich habe einfach gemusst. Toto jsou konstrukce bez dalšího slovesa. Challenge, nebo taková výzva, nachází se, jako vyskytne, pokud v té větě máme ještě jedno sloveso další. Tady vidíte, co se stane. To sloveso modální už nemá ten tvar perfekta, ale stane se také infinitivem. Vypadá to takto. Er hat, hätte, es sagen sollen. On to měl říct. Právě u toho sollen je toto mnohem lepší, než věta er sollte es sagen. Protože to sollte je trošku klamavé, že může znamenat i měl by to říct právě teďka v přítomnosti. Takže abychom zachovali úplně čistou minulost a byli co nejpřesnější, je dobré používat právě to perfektum er hat. Také je oblíbený to er hätte es sagen sollen. Měl to tenkrát říct. A vidíte, že nemáme už gesollt, ale sollen, protože už máme další sloveso ve větě, ve hře, což je sagen, takže sagen sollen, neřekneme sagen gesollt. To samé další věta, ich habe es kaufen wollen, já jsem to chtěla koupit, takže zase neřeknu ich habe das kaufen gewollt. To by muselo být jenom ich habe das gewollt, já jsem to chtěl, ale pokud tam dáme to kaufen, takže už máme infinitiv, tak i to wollen zůstane v infinitivu. A poslední věta, er hat nach Hause gehen dürfen, znamená on směl jít domů. Takže zase neřekneme er hat nach Hause gehen gedurft, ale er hat nach Hause gehen dürfen. Že pozor na to, pokud se ve větě nachází další infinitiv, tak to řekneme takto. Netýká se to čistě jenom modálních sloves, ale týká se to třeba lassen. Příkladová věta například ich habe mich scheiden lassen, já jsem se nechal rozvést. Ale o tom se teďka nebudeme bavit, teďka zůstaneme čistě u modálních sloves, ale můžete vidět i náznaky u jiných sloves, třeba lassen, někdy i hören a sehen, když jsme viděli někoho něco vyvádět. Že už máme tři slovesa. A jak s nimi naložíme ve vedlejší větě? To je také challenge. To je pro vyšší úrovně, to je také výzva. Tady se hodně věcí dělá jinak. Kdybychom zůstali u principu, že sloveso, které mění tvar podle osoby na konci, tak to tady nepůjde. To bychom řekli er sagt, das er es sagen sollen hat. Že to hat podle těch pravidel, co jsme se učili u perfekta, bude na konci. Ale u těchto modálních slovesech, které se nachází v tomhle tvaru infinitivu, místo perfekta, se přehazuje právě pozice pomocného slovesa. Takže já řeknu, er sagt, das er es hat, hätte, sagen sollen. Takže to hat nebude na konci, ale bude úplně první. Těch sloves tady si musíme opravdu dávat pozor. Pokud to chceme používat ve vedlejší větě v této variantě, tak musíme se naučit tento slovosled. Pokud nechceme, tak použijeme preteritu nebo použijeme jinou cestu. Ale toto je právě ta cesta, když chceme zachovat ty tři slovesa. Pouze čistě u těchto příkladů. Pokud máme jiná tři slovesa, tak to tam může být jinak. Takže pozor na to, teď se soustředíme jenom, když máme modální sloveso v minulosti a použijeme místo perfekta ten infinitiv. Takže er sagt, das er es hat, hätte sagen sollen. On říká, že to býval měl říct, nebo že to měl říct. Další věta, du sagst, das ich es habe kaufen wollen. Že ty říkáš, že jsem to chtěla koupit, právě zase neřekneme to habe na konci, jak jsme zvyklí u klasických perfekt. Právě u těchto tří sloves zase řekneme to habe jako první. Habe kaufen wollen.
A poslední věta, sie sagen, dass nach Hause hat gehen dürfen. Oni říkají, nebo vy říkáte podle toho, že on směl jít domů. Takže opět neřeknu to hat na konci, gehen dürfen hat, ale jako první hat gehen dürfen. Pozor na to, to nastává jenom pokud máme tato tři slovesa, takže pomocné sloveso infinitivum a modální sloveso v infinitivum. Nic jiného. Takže je to čistě na vás, že pokud se to chcete opravdu naučit, je toto ta cesta. Takže první pomocné sloveso, pak infinitiv slovesa jiného, jakéhokoliv, třeba sagen, kaufen, gehen, a pak infinitiv modálního slovesa. Toto je už opravdu těžší. Pokud se na to úplně ještě necítíte, ale chcete si to vyzkoušet, tak si udělejte opravdu na ty vedlejší věty aspoň 10-15 vlastních vět a nechte si klidně tento snímek otevřený a dělejte to podle něj. Pak už to půjde úplně z nás. A cokoliv, co jsem dneska zmínila a bylo pro vás nové, tak na tu situaci určitě si udělejte pár vlastních vět. Pokud jste třeba neznali infinitivy u modálních sloves, tak je to pravá chvíle, abyste si ty vlastní věty udělali. Je to nejlepší způsob. Napište si je, řekněte si je nahlas, pošlete je do komentáře, pošlete je na e-mail, který naleznete v popisku videa. Já je vám ráda opravím a nemusím to být já, může to být i váš lektor, který se u vás stará, může to být váš rodilý mluvčí kamarád, kdokoliv, ale musíme to aktivně použít, protože třeba si řeknete, já to chápu, ale třeba za týden to třeba je pryč. Takže toto vám doporučuji, také jsem pro vás připravila následující překlad. Opět můžete si ho napsat, říct nahlas, poslat sem, komukoliv. Já se budu moc těšit na to, co vytvoříte a já doufám, že toto video bylo pro vás užitečné. Taky můžete napsat feedback, zda toto video vám třeba chybilo a můžete napsat, jaké video vám třeba chybí. Pokud naše videa neznáte, tak určitě doporučuji prozkoumat, co všechno máme, dát odběr, pokud se vám toto video líbilo a navštívit i naše stránky, kde naleznete třeba více materiálu. Já vám moc děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se moc krásně.